Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 599. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Pojďme na to. Tak tohle zavání Moravou, řekněme. A Jižní Moravou dokonce. Tak to se potvrdilo poměrně rychle. Mají tady nějaký nápis třeba? Obec, asi Nová Ves, no to je Nových Vsí, je opravdu 12 do tuctu. Oslavany Ivančice, hele. Oslavany Ivančice, Nová Ves. To znamená, že my budeme asi někde tady. Tam mají krytý bazén. Tenisová hala. Fakt, že jo. Dobře. Tohle se tady zatím celý zastavilo. A my... jsme tady. Jo. To by asi sedělo. Nová Ves, okres Brno-venkov. Mikroregion Ivančicko. Tak. Byl možná obecní úřad. Označník, který nepoznám. Jak se to tady jmenuje? Hradčany. Kdy to bylo? Včera jsem měl nějaké Hradčany u Tišnova. Okres Kolín. OK. Nymburk. Zkusím se mrknout mezi Kolín a Nymburk, jestli tam nejsou Hradčany. A nevidím. Říkám, nevím, kudy ta hranice vede, jsou Chrášťany. Už vypadalo to podobně, ale ne, tady je Chrást. Tak nic. Tak jedeme do okresu Kolín. Ale železnici budeme křižovat. Docela dobrá nápověda. Jednokolejná elektrifikovaná. Dobře, takže koridor to nebude. Hradčany, tady. Tak a my přejíždíme velmi pravděpodobně tuhle. Já to asi i risknu. Jo. Hradčany, okres Nymburk. Necelý 300 obyvatel. Hele, výborně, z kopce dolů. Trutnov, Dvůr Králové, Hostinné, 14 a 325. Tak jo, Trutnov. Trutnov a Turnov, to je velice pěkná kombinace, která se dobře plete. Tak,
14 a 325 my budeme v Rudníku asi. Tady. Jo. To docela pasuje. Rudník, okres Trutnov. Tak. Velmi otevřený prostor. Hele, cedule. To jsme se objevili dobře. Horní újezd hranice Bystřice pod Hostýnem. 438. Musíme sem. Hranice. 438. Bystřice pod Hostýnem. To nebude 438. Je to ona. Horní újezd. Buď to Vítonice nebo Bíškovice. Bystřice pod Hostýnem jenom 5. Mě to spíš sedí na ty Vítonice. A sedělo by to? Je tady hřbitov? By mohl být, co? Tady k němu vede cestička. Jsme tady u toho parkoviště. Přičemž jsme u toho spodního vjezdu, to znamená někde tady. Jo. Vítonice, okres Kroměříž. Dobrý. Stručné informace. Popis obecního znaku je zhruba dvojnásobně tak dlouhý jako informace o obci. To už tak někdy bývá prostě. Poslední kolo. To bude něco většího tohle. Zastávka politických vězňů. Přátelé, čuchám, že bychom snad mohli mít nějaké okresní město. Trošku mi to připomíná jedno místo v Havlíčkově Brodě. Ale to asi nebude. Mohla by to být Příbram. Dostali na hlavní. Tak, myslím si, že jsme v Příbrami. Fakt si myslím, že jsme v Příbrami, protože tohle už jsem... Jo, tohle to si myslím, že jsme... Možná si na to někdo vzpomene, když mělo kde to sakra asi před 2 lety výpadek a tenhle kanál teprve začínal, tak jsem... Často hrával mapu na GeoGuessru okresní města České republiky. A myslím si, že takhle to vypadalo v Příbrami, kam jsem dojel. Takže... Příbram. Kdybych byl tady. Třída osvobození, ne politických vězňů, něco takového, co? Osvobození, jo. Tohle je teda náměstí 17. listopadu. To sedí. Takže... Jsme tady. Jo, Příbram, okres Příbram. Dámy a pánové, neznám lepší způsob, jak zakončit video, než v okresním městě. A navíc jsem to stihl za necelý 9 minut, což je pěkný čas. Kdybych se tolik nevykecával ohledně Příbramy, tak to bylo ještě kratší. Tak, pojďme si to vyhodnotit. Chtěl bych vám samozřejmě moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru a jestli chcete, tak se můžete přihlásit i k odběru. Pak vás systém automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.